tady odbočíme na benzínku, já potřebuji na kafe. OK. Ale já se jenom skočím vyfotit jednu fotku k postu. Tak se tam hlavně nerozdíl. Kde mám ten telefon? Ten telefon nehledej. Vzala ti ho. Kdo mi ho vzal? Kdo jsi a co tu děláme? Já toho taky moc nevím. To tu někdo hlídá. A to nenapadlo nikoho utéct? No co myslíš? Promiň, už musím. Kde mám polštář? Sedíš mi na posteli. Teď už to není tvé postel. Proč měl můj telefon? Nevíš, kde to jsem a co tu dělám? Vím, kde jsme. Nevím, proč tu jsme. Nejsme tu sami a nikdo se nepokouší utéct. Vzali nám telefony a pořád nás sledují. A kde teda jsme? Někde v nějakém baráku. Na jedné straně les a na druhé pole. Ale daleko nikde nic. A tobě nevzali telefon, že víš, kde jsme? Vzali, ale byl v kapse jednoho kluka. Podle mě v tom jedou všichni krom nás. Je to nějaký divný. Počkej, to mi chceš říct, že jsme někde v nějakém baráku, kde nás pořád sledujou a není odsud jak utéct? Asi tak, no. Je tady jedna holka, co se snažila pomoct, ale ta, co tu hlídá, jí nic moc říct nenechala. No, tak to je super. A můžeš mi to tu aspoň nějak ukázat? Jestli bysme nenašli něco, co by nám pomohlo? Tak tady už jsi byla, ne? Jo, tady jsem se probrala. No a tohle je zřejmě jídelna, kde nikdo ještě nejed a tamhle nahoře je kamera. Hele, televize. Jo, tohle je obývák. Hele, jenom takovej nápad. Tak nic, já jenom jestli nejdu náhodou otevřít okna. Nejde to. Tak se pojďme podívat, jestli tady nejsou ještě nějaký jiný otevřený. Tak já kouknu tady a ty běž vedle. Dobře. Hej, pojď sem! Tohle okno šlo otevřít. No to je vejška. To teda. Ale já vím, jak se dostaneme dolů. Počkej na mě. Ty z toho chceš udělat lano? No, když nad tím tak přemýšlím, bylo by lepší udělat to ráno.
Tak prý jste dneska bez večeře. A jde se spát. Hele, spí na posteli, je jich tu málo. Jo, dík moc. Vstávej, musíme jít. Vstávej, utečeme, dokud to nikdo není. Snad to bude držet. Kruci, to musel být slyšet. Eli, polez. Pojď rychle.